V sobotu 10. května se na Svitavském stadionu po roce opět sešli mladí atleti při mezinárodním utkání dorostenců Olympic Hopes. Dostali zde šanci splnit limity a kvalifikovat se na olympijské hry mládeže, které letos proběhnou v Baku v Azerbajdžánu. Do Svitav přijeli národní výběry Česka, Slovenska a Maďarska. Oproti loňskému ročníku tentokrát chyběli sportovci z Polska. Daří se jim zde plnit limity na kvalifikaci na olympiádu mládeže do Baku. Takže je to pro ně jeden z nominačních závodů a ty nominace jsou zavíraný 20. května. Takže to je opravdu jeden z posledních závodů, kdy si mohou splnit tenhle ten limit. A je to zviditelnění naší práce, kvality stadionu a i vlastně toho vybavení, které jsme si kvůli všem těmhle závodům pořizovali. Přišli jsme s pretekármi ze Slovenska, slovenský výběr. Do 18 rokov, ako som spomínal, sme tu už druhý rok, 28 pretekárov. Je to výber pretekárov, ktorí majú tento rok šancu zúčastniť sa jedných z vrcholných podujatí v Baku, to je kvalifikácia na Čínu, olympijské hry mládeže. Takže tu majú jednu z možností k plneniu týchto limitov pre Baku. Podle toho, co jste zatím viděl u svých svěřenců, už jsou takoví, kteří splnili si ten limit? Potvrdili prekážkárky Sameková a Svrčková. Kladivári si zlepšili osobáky obidvaja. Jsme v polovici pretekov, verím, že v tomto nastupenom trende budou pokračovat i ty další. Asi sundáme, co tady tohle. Pane Dvořáku, s jakým týmem jste přijel do Svitav? Tak s týmem mladým, jelikož jsou to závody olympijských nadějí pro kategorii 16-17 let, takže opravdu potěr ještě ve své podstatě. Kolik zde máte svěřenců? Tak svěřenci, obrazně řečeno, jsou to všichni, jelikož to jsem šéftrenérem reprezentace. Nicméně jsem přijel se svými osobními trenéry v mnohem a neřeknu vám přesné číslo, ale ten tým jako takový tvořilo 20 závodníků, přijeli ještě i nějací přespolní takzvaře a soutěží tady s týmem Maďarska a Slovenska. Jste to schytali, chlapi, ty jediný v protivětru. No. Závody jsou připraveny obdobně jako v loňském roce skvěle. Velice mě mrzí, že ta účast není širší, ale bohužel pořadatel právě z Azerbajdžánu nám udělal uhybný manévr, protože závody ta kvalifikace musela být posunuta o týden, takže my jsme museli hejbnout bohužel i s tímhle termínem. To původně měly být až na konci května nebo 25. května a dostali jsme se stejně jako v loňském roce do kolize moravských soutěží družstev, takže ta účast prostě není taková, jakou bychom si přáli. Nicméně starty v jednotlivých disciplinách jsou naplněny, ne tedy úplně plně, ale děcka stejně za závodě, kam stadion je to krásný, podmínky přejí a doufám, že se ještě něčeho pěkného dočkáme. Musím povedať, zo závisťou pozerám na tento štadión, na štadión, ktorý je architektonicky tak položený do tohoto priestoru. Lepšie si to ani neviem predstaviť. Dráha na super úrovni, štadión, ktorý fakt má ducha, outfit pre všetky disciplíny atletické, možnosť fakt nie len trénovať, ale aj pretekať, dosahovať veľmi dobré výkony a nielen pre atletiku, ale ako sa pozerám, pamätalo sa to i na obyvateľov mesta, inline, dráha, basketbalové vonkajšie a veľmi, veľmi sa mi páči ten bezbarbierový prístup, že kto chce si zašportovať, môže si zašportovať, kto si zašportuje, môže i ten pitný režim túto v blízkej reštaurácii doplniť tekutiny. No a veľmi, veľmi ma milo prekvapuje i ten duch, ktorý okolo seba pán riaditeľ Marek dokáže vytvoriť. Will get this sweet cake. This is motivation for you.
Nejkvalitnější výkony byly dosaženy na trati 400 metrů překážek dorostenců. Daniel Monzar překonal časem 59,93 sekundy o 12 setin český národní rekord Josefa Prokopa z roku 2004 a Matěj Mach časem 54,67 setin splnil limit na Evropskou olympiádu mládeže. Dalšími českými limitáři na těchto závodech jsou ve vrhu koulí Lada Cermanová s výsledkem 15 metrů 73 cm a v tomto běhu na 400 metrů Jáchym Procházka z Ústí nad Orlicí s časem 49,6 sekundy. Třem dalším domácím reprezentantům bohužel zkazila radost z překonání limitu nedovolená podpora větru. Byly to Veronika Paličková, Kateřina Dvořáková a Tereza Vokálová v bězích na 100 metrů a 100 metrů překážek. Slovenští reprezentanti překonali limit v jednom případě a Maďaři ve své tradiční disciplíně kladivu získali limity dva. My letos pořádáme celkem 15 závodů, ty největší z nich budou konkrétně zítra 11. května soutěž družstev starších žáků a žákyň Pardubického kraje, kde v tuhle chvíli máme přihlášky na 300 závodníků, potom na podzim druhá národní liga mužů a žen a soutěž krajský přebor jednotlivců starších žáků, žákyň a mladších žáků a žákyň, což je závod, který tady pořádáme opravdu už dlouhá léta. Jediný čas, kdy byla přerušena tato tradice pořádání, tak bylo, když se rekonstruoval stadion. Takže tyhle závody patří k tomu opravdu největšímu, co se nejenom v kraji, ale v širokém okolí dělá. Děkuji vám. Děkuji. Nauce, držte se, děvčata. Děkuji. Děkuji moc. Ježišmarja, ta jídla. Tam nebude pejít ani nikam. My víme, že tady máte své dcery a viděli jsme je na bedně, takže asi jste spokojený s tím. Tak otec by měl být spokojen, co by šéf trenér, tam jsou samozřejmě mouchy. A nicméně děvčata dělají atletiku s radostí, čemuž já jsem rád, doufám, že jim to dlouho vydrží.